lidi, v dnešním videu si dohráme Ligu mistrů za Arsenal, takže jdeme na to. Tak, tady něco bude na čtení. Ne, to je lepší. Takže jdeme na to. Atalanta, Bergamo, máte a Arsenal. Dobře, v pohodě. Takže. Jesus má míč, jede s ním dopředu. Nahrává ho Martinovi Odegaardovi. Ten chtěl udělat Rainbow Flick, ale teď ho má Ederson. Party se ho snaží dohnat, ale dohání ho Odegaard. Dobře, v pohodě. Jede Martin Odegaard. A dává gól! Martin Odegaard skoruje! Prostě, co to bylo? Ten Rainbow Flick. A počkej, ale tak tohle byla volej a Rainbow Flick. Rainbow Flick gól. Já vlastně teď vyhrávám 7. Odegaard? Martin Odegaard? Co to bylo? Co je to? Počkej. Co to bylo? Prostě ono se to odehrálo samo. Já nevím, co to bylo. Martin Odegaard. Ježišmarja. Party? No nic. Saliba to má a přihrává Partymu. Party přihrává Odegaardovi. Odegaard přihrává tomuhle. Odegaard má a Odegaard střílí a dává gól. A už je to 8-0. Co to bylo? Za ránu. Jak se vidíte, tak je to nahoře, tak je to celkem 8-0. Gabriel Jesus dává točky. Já dělám tačky. Nožky mám hezoučky. Kdo nemá kli je 0. On to zkusil a normálně Trossard dává gol. Já jsem chtěla udělat nějaký triček, ale jsem zmáčkla střelu, ale ten gol to byla skoro technická. Declan Rice má to? Ta škoda. Calafiorty. Poločas. 7 hodin. Tak teď to má Declan Rice. Trossard. Ježišmarja, ten ho semlel. To by měl být foul, to by měla být penalta. Penalta? Kdo? To bude Declan Rice. Gól! Declan Rice dává gól. Tak tohle bylo jednoduchý. Tohle je prostě jednoduchá hra. Gabriel Jesus.
Martine Jesus se tady snaží dostat do brankáře. A málem udělal kličku, kterou brankář nedal, ale neudělal ji. Offside? Jo, offside. Tohle byl offside asi. Tak zkusíme tady. Má Sparty. Ježišmarja. Co to bylo? To by měl být penalta. Ale tak tohle to je. To bylo maximálně nefér. Tak tohle bylo málem gól. Rozhodčí píská konec. Tak jdeme na to. Dohromady jsme vyhráli 10-0. Což je dobrý výsledek. Do čtvrtfinále postupujeme s Atlétikem. Zase nějaký načítání. S Atlétikem Madrid. Doufám, Griezmann. A u nás je Odegaard, už tam je, dobrý. Kdyby tam nebyl, tak to by byl průšvih. Protože jediný Odegaard to týmu umí dělat. Martin Odegaard. Tohle. To. No tak tam to byla jasná penalta. Gabriel Jesus. Počkej, Martin Odegaard. Nice. Martin Odegaard. Offside. Teď to má Koke, teď to má Alvarez, teď to má Zanety, nebo nevím, jak se jmenuje ten týpek. Tady jako děláme tiki taku. Martin Odegaard. A dává gól Party, který mu to vlastně nahrál Martin Odegaard. Jdeme dál. Party. Gabriel Jesus. Prolejzá tady lehce oponou. Offside. Offside. Poločas.
Jdem dál. Gabriel Jesus. Trossard a Declan Rice. Gabriel Jesus. Odegaard. My tady jedeme spíš na tiki-taka. Tak tohle byla vážně škoda. Party. Odegaard. Tiki-taku tady chceme? Ne. Buď si řeknete tiki-taka a pak si řeknete do smetí s tou tiki-takou. Tak tohle, kdyby byl gól. Tak to se jako něco jsem myslel. Jestli to by to, co udělal Martin Odegaard a byl by to gól, tak to bych si vlezl na týden do klece. Jakože to, co udělal Martin Odegaard nebo Edegaard, jak to berete? To bylo špatně. Proč tam zhodil normálně Martina Odegaarda nebo Odegaarda? Tady je Gimenez, ten to posílá sem, ten to posílá na Salibu. Odegaard to má. Dává to do autu. Teď tady někdo je. Ono se to ovládá samo normálně. Odegaard. Prostě oni si řekli, kašleme na tu tiki-taku barcelonskou. My god. Tohle už gol další nebude. A my se uvidíme v příštím